mládenci a děvčata, tátové a mámy. V dnešním videu si řekneme, jak hrát nejenom Brawl Stars na počítači. A abychom to nezdržovali, jdeme rovnou na věc. Otevřeme si nějaký náš oblíbený internetový prohlížeč, zadáme nějaký google.com nebo jiný vyhledávač, který máte rádi, a zadáte do vyhledávání BlueS Tasks. Enter. Hned na prvním místě já tady mám BlueStacks More than Android emulátor, to je přesně to, co nás zajímá, klikneme na to, dostaneme se na stránku emulátoru BlueStacks a tady hned nahoře nebo tady uprostřed je krásná zelená ikonka Download BlueStacks, takže na ní klikneme a necháme uložit soubor, to je instalátor, který budeme záhy potřebovat. Pokud chcete hrát primárně Brawl Stars, můžete si místo čistě BlueS Tasks najít BlueStacks Brawl Stars. Dostanete zase nějaký odkaz a dostaneme se na stránku, kde je ke stažení přímo BlueStacks optimalizovaný pro Brawl Stars. A je tady zase zelená ikona, na kterou klikneme, jednoduše a stáhneme, uložíme soubor, instalátor a máme to hotový. Otevřete si složku, do které se nám soubory stáhly. Uvidíte stažený instalátor BlueStacks. Já tady mám dva, první je 4.2.0.5.0.1.0.0.6 a to je obecná verze emulátoru BlueStacks. Pak je tady druhý soubor 4.2.0.5.10.1.0.0.1 a to je verze optimalizovaná pro Brawl Stars. Aktuálně však ve verzi pro Brawl Stars nefunguje správně ovládání střelby pro brawlery, kteří házejí projektily, jako například Sprout nebo Dynamike. O tom si povíme později. Nyní budeme instalovat obecnou verzi, ve které problém s ovládáním není. Spustíte tedy soubor BlueStacks Installer 4.2.0.5.0.1.0.6 a spustí se nám instalátor BlueStacks. Potvrďte instalaci a naběhne nám takovýhle okýnko BlueStacks 4. Máme tady možnost Install Now, máme tady zaškrtávátko, že souhlasíme s licencí k němu a můžeme si zatrhnout políčko Receive Email Notifications. Když kliknete na tlačítko Install Now, začne se stahovat obsah samotného emulátoru BlueStacks. Má to dohromady 516 MB a nějaký čas to ještě zabere, může to trvat několik minut, takže buďte trpěliví. Teď to trošku urychlíme. Jakmile máme staženo, začne instalace. Ta taky chvilinku potrvá, záleží na výkonu vašeho počítače. Jakmile máme nainstalováno, tak se BlueStacks rovnou spustí. První spuštění může trvat poměrně dlouho, opět záleží na výkonu vašeho počítače. Buďte zase trpěliví. Poté, co BlueStacks poprvé nastartuje, dostanete přihlašovací obrazovku ke svému Google účtu. Klikněte na tlačítko přihlášení a vyčkejte. Do následného formuláře vyplňte svoji e-mailovou adresu a klikněte na tlačítko Next. Nyní zadejte svoje heslo a opět klikněte na tlačítko Next. Potvrďte podmínky používání služby kliknutím na tlačítko I agree. Nyní potvrďte, že se zařízení bude zálohovat na váš Google Drive. Rovnou se otevře Google Play, kde si necháme vyhledat Brawl Stars nebo vaši jinou oblíbenou hru a zahájíme její instalaci. A máme nainstalováno. Nyní můžeme vypnout Google Play a to uděláme tak, že jednoduše zrušíme záložku tady kliknutím na křížek, tak jako bychom vypínali například záložku v internetovém prohlížeči. A nyní kliknutím na ikonku Brawl Stars pustíme. BlueStacks nás upozorní, že nemáme úplně aktuální verzi, ale to teď budeme ignorovat. První spuštění Brawl Stars nás provede krátkým tutoriálem, jak hru ovládat. Jednoduše klikejte na tlačítko Next. Také zde uvidíte, jakýma klávesama můžete ovládat jednotlivé akce vašich brawlerů. Křížkem zavřete postranní panel.
kliknutím na ikonku oka se vám zobrazí táhlo, kterým můžete zrušit zobrazení namapovaných kláves. A můžeme vesele hrát. Ještě než se vrátíme k samotnému emulátoru, proberme si systémové požadavky pro běh BlueStacks 4. Minimálními požadavky jsou Microsoft Windows 7 nebo vyšší, Intel nebo AMD procesor, vaše PC musí mít minimálně 2 GB paměti, 5 GB volného diskového prostoru, musíte mít administrátorská oprávnění a je dobré mít aktuální drivery grafických karet. Ovšem, to jsou opravdu minimální požadavky. Určitě je lepší, když váš počítač bude o něco lepší. Doporučené požadavky jsou Windows 10, multijádrový Intel nebo AMD procesor, který splňuje Passmark score větší než 1000. Máte tady link, na který když si kliknete, dostanete seznam procesorů, můžete si ten svůj vyhledat a vám to tam napíše to score. Nicméně buďte v klidu, pokud nemáte počítač starší než řádově 10 let, tak je to všechno v pořádku. Dále grafickou kartu Intel, Nvidia, ATI, může to být jak integrovaná karta v procesoru nebo samostatná diskrétní karta, která splňuje Passmark score 750. Opět je tady odkaz na stránku, kde si svou grafickou kartu můžete vyhledat, pokud se nejste jistí. Opět platí, pokud to není řádově 10 let a starší karta, tak je všechno v pořádku. Dále potřebujete 8 nebo více gigabajtů paměti, což dneska už je taky docela běžné. Jako hard disk se doporučuje SSDčko, což bych doporučil vždycky v počítači. Zároveň to chce nějaké vysokorychlostní připojení k internetu, samozřejmě aktualizované drivery grafických karet a to je vše. Takže jsme zpátky v emulátoru a pojďme si k němu něco bližšího říct. Tyto tři čárečky jsou menu a tady máme nějaké nastavení. Aplikaci si můžeme připnout nahoru, to znamená, že žádné další okno nám ji nepřekryje. Můžete si to zapnout, vypnout, je to na vás. Streaming mode upřímně nepoužívám, nevím, co to je. Sync operations, BlueStacks může běžet ve více instancích, tady je nějaká synchronizace mezi těma instancema. Vůbec tady tohle to nemusíme řešit, můžeme si změnit skin. Osobně to nepoužívám, ale je to na vás. Máme tady odkaz na nápovědu a support a nějaké jednoduché tipy. Nápověda a support je velice zajímavá vlastnost, když na to klikneme, otevře se nám záložka, kde máme spoustu informací o BlueStacks emulátoru, máme tady nějaký release noty a podobně, máme tady často kladené otázky, odpovědi na ně, takže pokud máte problém, můžete si ho tady najít, můžete si ho samozřejmě vyhledat. V případě, když máte nějaký problém a potřebujete poradit od podpory, tak můžete kliknout na ikonku Report Problem, otevře se vám okýnko, kde můžete vybrat nějaký kategorii problému, můžete vybrat případně, když tady zvolíte například problém s nějakou aplikací, můžete si vybrat aplikaci, nebo respektive k jakému problému dochází, například, že se nemůžete nalogovat, vyberete aplikaci, tady vám to nabídne ty, které máte nainstalované, popíšete svůj problém a pošlete dotaz na podporu. Podpora BlueStacks se reaguje poměrně rychle, pokud nemáte placenou premium verzi, tak je to řádově 1 až 2 dny, ale vždycky, když jsem jim napsal, tak se snažili odpovědět a vyřešit můj problém. Ale vraťme se k menu a konkrétně k nastavení. Máme tady spoustu položek, kde můžeme leccos nastavit. Klikneme na položku Display a máme tady nastavení rozlišení. Já osobně používám 1920x1200, což je i nativní rozlišení mého monitoru. Pokud je váš počítač méně výkonný, můžete zkusit nižší rozlišení, třeba to pomůže výkonu. Dále tady máme nastavení grafické karty. Je tady zatrhávátko, pokud je zatržený, tak bude preferovaná dedikovaná grafická karta, to znamená typicky ta výkonnější v počítači, pokud máte i kartu integrovanou. Pokud není vaše karta podporovaná, tohle zaškrtávátko bude zašedlý a nemůžete ho nastavit. Dále je tady ASTC Texture Beta,
A tady je to opět záležitost hardwareu, doporučuje se mít zapnuté hardwareové dekodování. Pokud není podporováno vaší grafickou kartou, tak tahle volba bude zašedlá a bude to vlastně disabled. Dále tady máme nějaký výkon a to vlastně říká, jak je ten emulátor výkonný, co by ten tablet nebo ten telefon. Plustek si to nastavuje automaticky podle vašeho hardwareu. Já tady mám třeba 4-jádrový procesor a 4 GB paměti. Můžu si to přenastavit, můžu si tady dát medium, low, případně si to můžu upravit podle svých vlastních požadavků a chuti. Doporučuji zanechat tak, jak vám to nastavil Plustek sám. Dále je tady nastavení frameratu, vlastně FPSka v těch hrách. Já nechávám defaultních 60 a žádnou z dalších voleb nepoužívám. Dále tady je ABI settings a to opět nechávám na automatiku a je to vlastně zase defaultní nastavení Bluestex. Dále je tady záložka notifikace, defaultně jsou všechny zatržené, já si je všechny odškrtávám, protože nechci, aby mi to nic říkalo. Jednoduché. Pardon, je tady show pop-up to exit or minimize Bluestex while closing. To znamená, pokud zavíráte Bluestex, tak vás to upozorní, jestli to opravdu chcete udělat. Dále je tady záložka preference, nějaké jazykové nastavení, bohužel češtinu neumí. Dále jsou tady nějaké výkonnostní nastavení, jestli se to má chovat jako standardní Android a přepínání aplikací mezi nima funguje stejně. Tohle nepoužívám, místo toho se mi dělají hezky záložky nahoře. Dále, že se mi zavřou všechny webové stránky, pokud mám spuštěnou hru. Pod tím máme Game Control Settings a tady je Enable Gamepad Detection a Show Warning Before Deleting Control Scheme. To znamená, mám zapnutou detekci gamepadu, pokud si zapnu gamepad, připojí se k PCčku, tak ho ten Bluestex detekuje a můžu ho dál používat. Show warning before deleting control scheme, tomu se dostaneme později, ale je to varování, když chcete něco smazat. Dále jsou tady nastavení platformy, to nechávám by default. Input debugging, to jsou víceméně věci pro vývojáře, který nás nezajímají. A potom je tady media folder. Bluestex vám umožní dělat videa a umožní vám dělat screenshoty. Toto je složka, do které se ukládají, takže tady tu si můžete změnit podle vašich preferencí. Dále je tady záložka user data, což je v podstatě to samé, co na Androidu, vyčistit nějaký prostor, různý cache a podobně a můžete si vytvořit backup vlastně toho celého systému tak, jak je. A můžete ho případně obnovit, pokud třeba Bluestex reinstalujete nebo ho chcete nainstalovat na jiném počítači a nechcete tam všechny aplikace a nastavení zadávat znova. Určitě doporučuji udělat. Pak tu máme záložku Advance, to je vlastně nastavení, jak se bude tvářit ten Bluestex pro ty hry. V tomto případě to emuluje nějaké zařízení OnePlus 3T, můžete si tady vybrat ještě nějaké další. Další záložka jsou klávesové zkratky, to je užitečné, protože pro různé akce emulátorů můžete nastavit jiné klávesové zkratky a ty defaultní vám nemusí vyhovovat. Já osobně jsem si přenastavil full screen na F11, vyhovuje mi to a potom jsem si ještě přenastavil jednu klávesovou zkratku, kterou teď nemůžu najít, ale to nevadí a k ní se dostanu za chvíli. Potom je tady záložka Game Settings, tady si můžete nastavit pro každou hru, jaký kurzor bude používaný. Já osobně používám ten žlutý, protože je výraznější a lépe ho vidím. Poslední záložka About nám řekne, jakou verzi Bluestex máme nainstalovanou a případně můžeme otestovat, zda existuje novější verze. V tuto chvíli to říká, že jsem na poslední verzi, což není úplně pravda, ale to nevadí. Tak a teď k tomu nejpodstatnějšímu a to je ovládání. Když se klikneme tady na takovýhle otazníček, otevře se nám nabídka s aktuálním ovládáním. Máme tady klávesnicové ovládání a můžeme mít ovládání gamepadem. Gamepad ale v tuhle chvíli nepoužíváme, takže se vrátíme ke klávesnici. Máme tady definici kláves, které slouží k pohybu. Já k pohybu používám šipky. Dále tady máme nastavení pro naše útoky. Je to klasické míření a střelba, je tady super abilita, je tady útok na nejbližšího nepřítele, je tady útok s super abilitou na nejbližšího nepřítele, je tady použití gadgety a je tady speciální tlačítko, které ruší náš útok.
Pokud vám ovládání, které je by default, nevyhovuje, zmáčkněte tlačítko Edit a objeví se vám trošku jiná tabulka, kde můžete změnit své ovládání. Když na jednotlivou položku kliknete, můžete přiřadit novou klávesu. Například pohyb nahoru bude V, pohyb doleva bude A, pohyb dolů bude D, pardon S, a pohyb doprava bude D. Já osobně používám šipky, takže si to zase přenastavím zpátky, nahoru, doleva, dolů a doprava. Dále, jak budeme mířit. Standardně je nastavené pravé tlačítko myši, to nechávám být. Další nastavení je superabilita, já osobně používám X-button 2, což je extra tlačítko na mojí myši. Dále tady máme klávesu pro auto-aim nebo útok na nejbližšího nepřítele, což je vlastně to samé. Já osobně používám kontrol. Další tlačítko je pro útok na nejbližšího nepřítele superabilitou, já osobně používám 0 na numerické klávesnici. Pak tu máme tlačítko, který použije naši gadgetu. Já tady mám X-button 1, což je další tlačítko na mé myši. A poslední nastavení je Cancel Skill, to znamená, pokud máte zamířeno, ať už superabilitou nebo běžnou střelbou, případně držíte tlačítko pro použití gadgety, toto můžete zrušit právě stiskem této klávesy. Tady bych upozornil, dávejte si pozor, aktuálně klávesa, pokud není tabulátor, tak nefunguje. A když už máte nastavené své ovládání, dáte jednoduše uložit. A když máte uloženo, zavřeme boční panel křížkem. A jelikož chceme hrát na plné obrazovce, já zmáčknu klávesovou zkratku, kterou mám přednastavenou, to znamená klávesa F11. Ale vrátíme se zpět. Roztáhnu si to na celou obrazovku, ale ne úplně na full screen. A teď si řekneme ještě o jedné důležité volbě, a tou je tato ikonka. Pokud máte více monitorů, tak je normální, že mezi nima můžete myškou přejíždět. Tady vidíte, že mizí. A to není dobře, protože ve hře můžete vyjet myškou mimo monitor. Pokud na tuhle ikonku kliknete, myška vás nepustí mimo rozsah toho emulátoru. A samozřejmě, když si zapnete full screen mode, tak vás nepustí a nemůžete s ní vyjet. Je to velice užitečná vlastnost. A ukážeme si základní prvky ovládání, takže můžeme chodit, tak jako je obvyklé. Můžeme útočit na nejbližšího nepřítele, takzvaný auto-aim. Tohle je všechno na stisk klávesy, můžeme použít superko na nejbližšího nepřítele také. Kliknutím na klávesu. Up. Dále můžeme mířit a střílet. A toto je největší výhoda BlueStack z emulátoru a to je vlastně důvod, proč jsem ho také zvolil. Kdekoliv, kde kliknu myškou, tam mířím. Ostatní emulátory tohle nedávají. A na závěr se vrátím ještě k důvodu, proč jsem doporučil instalovat základní verzi BlueStack z emulátoru a ne verzi pro Brawl Stars. A sice máme tady Sprouta, což je brawler, který vlastně háže projektily. Aktuální verze pro Brawl Stars, když míříte takto, tak vám neumožňuje mířit takhle blízko sebe. Nejmenší možná vzdálenost, která v tom emulátoru pro Brawl Stars je zhruba tahle. Což je samozřejmě dost nešikovné, protože opravdu někdy potřebujete ten projektil hodit strašně blízko k sobě. A to vám ta nová verze neumožní. Vývojáři o tom problému ví a řeší ho a doufám, že bude vyřešený brzy. Ale dokud nebude vyřešený, tak rozhodně nedoporučuji instalovat verzi pro Brawl Stars. Pokud jste vydrželi sledovat až sem, děkuji vám za pozornost a doufám, že vám video pomohlo. Pokud ano, budu rád, když mu dáte like a přihlásíte si odběr mého kanálu. Když si označíte zvoneček, budete informováni o každém novém videu, které se tady objeví. Mějte se krásně, ahoj!